Je pro mne velkou předností vás pozdravit ve jménu Pána našeho nádherného Spasitele Ježíše, který byl vůdcem, zdravotním misionářem, mistr lékař, jako ten, který trávil více času uzdravováním lidí než kázáním. A my bychom měli následovat jeho příklad. V tom krásném citátu knihy Ministry of Healing, strana 143, který věřím, že znáte ve vašem kurzu velmi dobře, a tam je Ježíš představen jako ten, který se stýkal s lidmi, jako ten, kdo chce jejich dobro. Projevoval jim soucit, sloužil jejich potřebám a získával si jejich důvěru. Pak je vyzval, následujte mě. A tak jsme vyzváni jako ti, kteří slouží potřebám lidí. A zdravotně misijní práce je jednou z nejdůležitějších cest, jak oslovit společnost velmi praktickým způsobem. Ve skutečnosti je nám řečeno, že je to jeden z klíčových způsobů, jak oslovit lidi ve velkých městech. A tak když půjdete vpřed z vašeho kurzu na Lightu, kde jste byli trénováni jako zdravotní misionáři, kéž vám Bůh žehná mocným způsobem, aby jste šli v jeho šlépějích misii pro města. A pamatujte na ten nádherný citát z knihy Medical Ministry, strana 304, kde je psáno: práce ve městech je nezbytná práce pro tuto dobu. Pokud budou města opracovávána podle Božího plánu, výsledkem bude operace tak mocného hnutí, jehož jsme ještě nebyli svědky. A toto mocné hnutí může začít, když vy jako Boží zdravotní misionáři vyjdete pracovat. Bůh každému z vás požehnej a doufám, že se spolu velmi brzy setkáme v nebi. Maranata. Maranatha.